tak my jsme samozřejmě spokojeni, budu hovořit jenom o dnešním utkání. My jsme do něj vstoupili dobře, dobrý bruslení, měli jsme tam i příležitosti, paradoxně jsme dostali do tlačenku, ale ty kluci se srovnali trošičku a dokázali jsme vyrovnat, ale potom ta druhá třetina z naší strany byla špatná. Do 12. minuty 4 vyloučení, to je hrozně moc. Takhle zkušený tým, jako je Kladno, tam ty hráče má na to, aby to sehráli, taky to sehráli, ale ta třetí třetina z té naší strany byla výborná, dobrý pohyb u nás, tlak do branky a z toho pramenilo je to vyrovnání a samozřejmě to prodloužení, podařilo se nám využít tu přesilovku a jsme spokojení. Tak. Mně se toho těžko hodnotí, protože si myslím, že dvě třetiny jsme byli lepším týmem ve třetí třetině. Jsme se dostali pod tlak i našima chybama, že jsme přestali hrát to, co jsme hráli ty dvě třetiny a dostali jsme během, já nevím, kolik to bylo sekund, 15 vteřin, dva góly a pak se necháme hloupě, za hloupej faul vyloučit v prodloužení. Prostě nemůžem. Tak je to další zápas před náma. Jdeme zápas od zápasu, takže jako nevidím nic nemožného.